Karle. Chceš tam úplně šedivej teďka. Ne, co nám myslím, co nám psal odnivo. Zvačený. Ale hlavně... Čili já jsem dostal zprávu v sobotu ráno, že Shinda rodí, tak nevím, že jsem tam vůbec jako nevěřil, říkal jsem, že to je nesmysl. Potom pochopitelně jsme začali mít trošku obavy, jestli to mládě bude v pořádku, jestli teda vůbec ho porodí a tak, ale všechno to proběhlo strašně dobře vlastně, jo. A to mládě je životaschopné a Shinda se v něj dobře stará, ta rodina funguje dobře, takže jsme tady svědky zázraku. Prostě není moc, když uděláš cokoliv. Prostě není.